Ahoj, ahoj, já vás zdravím u třetího pokračování mýho hraní módu Galacticraft. Já jsem v offscreenu celkem dost těžil, ne nějak zase obzvlášť hodně, ale něco jsem natěžil. Já tady v průběhu natáčení budu macerovat různé věci. Kouknu se pulverizer, Ježišmarja, a co to je? Pulverizer lead ore. A k čemu to je dobrý? Jo, z toho se dělají nějaký baterie. Jo, takže se s tím používá ingot, takže já to upeču. Brož. Tak, tady mám sklo, to budeme potřebovat rozhodně dneska. A my ho budeme potřebovat kvůli jedné krásné věci. A to bude solární panel, který jsem se rozhodl, že si dneska uděláme. Jak to, že to nejde? Jo, tady jenom v tomhle tom. Tak, ale já potřebuju tohle. A na to potřebuju redstone. Potřeba tři, že jo? Jo, tři. Takže jinak ještě. Já si nejdřív potřebuji dělat glass painting. Ježíš, to se tak hrozně dlouho dělá ty věci. To mě štve. Tak šíleně trvá v tom auto workbenchi. To změnili. Že ono to má i jakoby postup. No, to je jedno. Tak, takhle to je. Tři budu potřebovat, jsem říkal. No, jak to je? Jo. Tři a... Redstone. Což je tohle? To je asi osmium, že jo? A já ho zase nemám u sebe, já se z toho zblázním. Takže mám osmium, je to doufám osmium. Jo, a teďka už se mi to tam hodí, super. Takže máme tři. Tak. Máme tři. Tohle to budeme potřebovat ještě dva, jeden iron a osmium dust, ten mám. Iron... Mám. Co tady to? Dobrý. Takže teď to tam zkusíme hodit. Ještě mi něco chybí. A co mi chybí? Tohle tam mám. Tohle je tady. Tohle bylo tady. Tohle je... Tady. A tohle bylo takhle. No, dobrý. Tak máme solární generátor. Tak. No a my si ho vyvedeme někde. Sekeru nemám. Tak. A tady takhle bude. Já se chci ještě kouknout na ty, já nevím, jestli to jsou kabel, universal cable. Já možná, že jsem je někde měl. A nebo taky ne. Ten uděláme. To osmě je potřeba hromada. Já se kouknu. Jo. A už vůbec nemám hlad. Já jsem se lidi, že jsem si někdy přepnul na peaceful. Tak se to seká. Tak. Lopatu taky nemám. Jo, vlastně já mám sekeru, ne? Lopatu nemám, no jasně. Jsem. Tak, začala nám to hudba. Takže já jsem hodně ten solární panel. Hodím ho sem. Tak. A tady hodím ten kabelos. A to je to do toho je to. To je divný. Nebo ne? Je to, že to nic nevyrábí. Nebo spíš vyrábí, ale nepouští to dál. Je pěkně štve. Já jsem teda těžil. Natěžil jsem, hlavně jsem hledal zlato. Tak co je? Hmm.
sem. Ještě hodím jakoby na ten kabel. No, se to připojí. Jo, já už to chápu. My musíme udělat Já jsem se totiž rozhodl, proto tady dělám tak vošklivě, že se určitě chci přestěhovat. Já jsem si našel, jak je ta ropa, tak tam kousek nebo takhle, jsem si našel taky hezký místo, kam já se asi do příště přestěhuju. A to je plně nabitý. Tak já schválně zkusím, jestli teda to funguje. Dám tam. Jo, našel jsem i uranit. Tak, hodím tam tohle. Jo, vidíte, a jde to z té solárky, která se teďka vybíjí. Jo, která se vybíjí, ale už podstatně pomalejš s tím generátorem, který se dokonce nabíjí. Jo, takže to je bomba. Ona se sice pomalinku vybíjí, ale jo, už je to jako solidní a já si určitě chci udělat 4 tyhle ty elektrárny. Problém je v tom, že mám málo toho zlata, protože já potřebuji 3 na každou, to mi vyjde už jenom na 2. A potřebuji ještě 3, abych si udělal tu velikou, kterou určitě chci mít, a to je tadle. Jo. Doufám, že má stejný napětí, má, tak je to dobrý. Jo, takže to já určitě chci. Protože vypadá za prvý úplně úžasně. Fakt jako hodně dobře. Takže na to já se těším, no a ještě si chci udělat to cube, já nevím, jestli mi na to vyjde energie, ten matroš. Takže udělám si, to mi vyjde na ty 3, to si udělám. Takže já mám vlastně asi všechno. Jo, tak ne. Takže jo, mně chybí jedna tahle ta enrich alojka. No vlastně 3 mi chybí a to se dělá z tohohle, že jo, to se upeče. Myslím, jo. A to se dělá jak? No, to chápu, ale jo, to se dělá. Já si nějaký udělám asi. Jo, on se dělá po 2, já jich udělám takhle 16 třeba. Tady se budou, z těch se bude hodit hromada. Jo, a z toho jsou taky XPky. Jinak, kdyby se ptali, proč mám tak málo expů, protože jsem jich měl hromadu, tak je to tím, že já jsem logicky teda umřel. A raz, dva, jo, se nestakuje. Tak, a potřebuji ještě tohle, to je osmium ingot a steel ingot. A ten steel ingot, ten se dělal, tyjo, jak? Já už se zase nepamatuju. Víš, jak se dělal ten steel ingot? To je takhle. Ne. Osmium? Já vím, že to byl nějaký mix, že se dal... Jo, počkejte, já už možná vím. Potřeba osmium mám. Že se dalo železo a kolem toho osmium? Ne. A naopak to nebude. Já už se zase nepamatuju a vím, že jsem to předtím taky nevěděl. To jsem nechtěl. Ne, už. Steel ingot. Jak se vyrobí ten steel? Steel nugget? Her nice. Jo, z toho se dá dělat i různý. Ale to mě vůbec nezajímá. Já vím, že na to byl nějaký ten recept. Hele, čekat. Jo. Tak to jsem zase zmatený a už to zase nevím.
Nebo, že se dalo uhlí a takhle? Ne, to je zase něco jiného. Jo, Steel Dust, to je vončo. Asi. Sedm, to ani nebudu mít tolik uhlího. Aspoň myslím, že to je ono. Tady se dopěká poslední, to mi dalo tyjo, celý level. Jsem mu ještě jedno to uhlí. A, tohle dám vypejkat, pojď ke mně. Doufám, že jich budu potřebovat tolik, že jsem to nedělal úplně zbytečně. Ale snad jo, jak to vypadá tady. Tady už je to hotový. A je to taky nabitý. A tohle samozřejmě teďka nic nevyrábí, takže já si jdu lehnout. Jinak, proč jsem umřel? Je to jednoduchý, já jsem si stoupnul na ten generátor tady. A najednou jsem začal propadat a spadl jsem prostě do té lávy a umřel jsem, takže mi i celkem poměrně hodně věcí mi zmizelo, protože, nevím, že jo, tak jsem spadl do té lávy, to je jasný, ale ku podivu prostě se jich dost trefilo do té lávy, což mě pěkně naštvalo, ale nic s tím samozřejmě neudělám. Tyjo, to už je plný ten solární panel, to je bomba. Takže jedem naplno. No, co tady? Je už jich mám pět. Já jich budu potřebovat kolik? Já budu potřebovat čtyři jenom, tak to je bomba. Takže dáme 1, 2, 3, 4. Takže to uhlí určitě teda budu brát, ještě ve velkým. Tak co tam ještě potřeba? Už si myslím, že to všechno mám. Tak ne. Lapis, 2, 4, tyhle, tohle. Mám lapis? Mám, takže tam dám lapis, dám tam redstone, dám tam tohle a tohle. A dám tam tohle a uděláme Basic Energy Cube. Tak, a tu můžeme dát. Jo, čím je to jde dobře, sekerou? Jo. Dáme to také sem. Tak, a ono se také, do toho se vejdou dva megajouly. Což je hodně. A já ten výstup musím dát tak, aby byl tady. Tak, jo, vidíte, a že to bude napájet. Dobrý. Tak, a ono co to nespotřebuje, což to asi nespotřebuje, tak se to hezky z té solárky, na kterou kliknu, tak se to z ní hezky nahází do tohohle. Samozřejmě pak z toho budu mít vyvedený i ten generátor, tenhle ten. Tak, co tam dáme dál za orečko, no už tady toho moc nezbývá. Mám tady toho u sebe nějak hrozně moc. Uranit, jo, tohle dám zatím vypejkat. Pěkně nám ubylo uhlí, což mě trošku štve, protože jsem ho netěžil. Hodně. Ale to je jedno. Ještě se chci kouknout na tu pec, která já teď vůbec nevím, jak ona se jmenuje. Ale... Kompresor, kombiner, crusher... Factory, light, to asi nebyl tady, čekat, co to je. To taky ne. Smelter, to je ono. To potřebujeme sklo, zase tenhle ten, to je pohoda. To jsem si udělal hezky. A ještě potřebujeme tyhle ty kontroly. A na to máme taky, takže to já udělám dva. To nechci. Já nemám osmium. Mám, dobrý. Tak, takže bychom se rovnou udělali i pet, což by bylo hrozně fajn. A osmium, tady. Raz dva, raz dva, raz dva, raz dva. Takže máme dva tyhle. Teďka potřebujeme. Tady byl ještě jeden, není? Máme jenom tři ty steel ingoty. Já budu potřebovat ještě jeden steel ingot. Je to, že mám jenom tři. Se mi nějak nezdá, chlapče. Raz, dva, tři, čtyři. Děláme ještě jeden, ale já jsem si to železo zase nevzal. Tak, taky ty XPky přibývají hezky. Takže máme tenhle. To dám vypejkat. To sem pojď. To už je asi hotový. Proč tam nejde? To tam nejde? Jo, tak to nejde. A
Ještě jsem měl uranit, ten taky nepůjde. Jo. Dobrý, takže máme všechno vymacerovaný, což to jsem chtěl. Tak a já chci, to už je hotový, takže tam hodím tohle. Tak a dám, 1, 2, 3, 4, hop, hop, hop. Tak, kobl máme, sklo máme, takže ono by to možná šlo i... Jo, máme electric smelter, který já hodím takhle sem. Jo, napájený je a doufám, že to je pec. Je to pec, super. Která určitě bude mít obří spotřebu. Jo, to je hezký tohle, to se mi líbí. Ani nevím, jak maceruje tohle. Což teďka asi nevyzkouším. Vyzkouším. No to nejde. Aha, tak to je škoda. Jo, to je hezký, jakože tam jde ten plyn, jakoby, nebo ty plameny, tak jsem to chtěl říct. To je dobrý. Sice se to stačí vybíjet, ale... To je jedno. Jo, a peče to poměrně buď stejně nebo o něco rychlejš než táme ta kamená. Takže já teď tady budu určitě šetřit uhlí na něco jiného. Tak. Takže dneska jsme to udělali už docela hodně. Nahráváme 16 minut. Takže já teď přemýšlím, jestli půjdu ještě kopat, protože bych potřeboval třeba najít nějaký diamant. A nebo vám půjdu ukázat, kam se přestěhujem. Asi půjdu ukázat, kam se přestěhujem. To jsou všechno osmiumky, já si nějaký nechám. Protože se mi budou hodit. No. Ještě toho tynu mám takový šílený množství, jo. No, on se to třeba bude hodit. Já to len to nechám už a dám tam ten stack těch tinů, až je najdu. Tady. Sem pojď. Tak. Takže si tady vyházím ty věci, abych o to náhodou nepřišel. Znám se. Tak tady naházím ten bordel. Tak. Ještě tohle sem. Tohle si vemu, tady mám, jo, tady mám tu čestku, co jsem se chtěl hodit. Tak, jdem se tam podívat, já už tam trefím. Já jsem se tam nedělal žádný bod. A mám jenom masínko. Já to oběhnu. Tak. Já asi se tam přestěhuju do příště, protože mě už to tady se to nelíbí. Asi bych to udělal formou, že se zahrabu někam do země. Zatím. A nebo tam vykopu nějakou takovou... Tak kde to? Kde to mám? Jo, tady. Dobrý. Abych tam právě trefil hlavně. Tak. Jdeme. Kravičky, ovečky. No to bude vidět. Jo, ono už to je vidět. No, ono to asi tak daleko není. Já jsem samozřejmě tady tak jako pobíhal. Mně se líbí ten prales, jakoby... Je... Kudy tam vylíst? No, tak tudy asi ne. Buď jsem přemýšlel tady u toho jezera, že bych si to třeba tady takhle udělal, ale spíš bych to primárně udělal tady. Tady je takováhle hezká zátoka, která mě se celkem líbí. Co to je? No, tak to tady máme barák, bych řekl, už hotový. Nebo předpřipravený samozřejmě. To je dobrý, to se mi líbí. Toho jsem si ani předtím nevšiml. Takže to nám hodně ulehčilo práci. Takže já se tady takhle udělám v tomhletom barák, zatím si se můžu naházet ty truhly. Což bude úplně bomba. A... Vidíte, že tamhle hned máme tu ropu jednu. To je ta veliká. Kterou já jsem si označoval? Ježiš, nějakou tamhle. To ani nevím, jsem tam přišel, tam jsem asi přišel tam tuď. Takže tady máme hnedka ropu a to bude ale asi build craftí, nevím. To je jedno, každopádně tady se mi to fakt celkem líbí. Výhled na to moře, je léto, takže to je jasný.
A když je tady, a kde to bylo, asi tam, jo tady, tak když je tady už tenhle to vykopaný, to je úplně bombastický, takže já to tady jenom srovnám s tím pískem, teda ten písek tady srovnám, udělám si tady takovou jakoby plážičku třeba a budem si to moct vevnitř nějak udělat, třeba ze dřeva nebo nějak hezčí. Takže to je super, já jsem tady právě taky pobíhal a to jsem si samozřejmě to vůbec nedošlo, že to tady je. Že to je bomba, to je super. Takže sem bych se chtěl přestěhovat, protože se mi to tady prostě líbí. Jo, asi tady zapnu render distance far. A my jsme viděli, co tam je, jestli tam něco není. Jo, tam vidíte ty dvě ropy. Tam už nic není, tam nějaký ostrůvek. Dřeva tady máme hodně, ropu tady máme, což samozřejmě já se sem stěhuju hlavně kvůli té ropě, protože ji budu potřebovat. No a hlavně taky je tady všude voda, takže já bych tady třeba mohl rozjet quarry a bylo by to úplně super. Tak, tady mám trošku lagy, protože se mi načítají chunky v tom far tom dohlédnutí. No, takže sem bych se já určitě rád zakopal. Myslím si, nebo zakopal, zabydlel, takže to si myslím, že by mohl být fajn, já se ti rychle vrátím domů, protože začíná stmívat, vyspím se a půjdeme, doplním tam ten tin třeba a vyspím se a půjdu asi chvilku ještě těžit a tady máme ocelota, což jsem rád, abychom si mohli ochočit ho někdy. Bohužel nemám rybičku, já tady se hrozně rozbiju, to je jedno. Tak, hlavně bych trefil domů, au. No. Tak, 100 metrů už jenom. Hop, hop. Ten můj strom je tam fakt vtipný. On dorost, já jsem na to koukal, on dorost, což jsem moc nepochopil. A tam je pavouk. Což má blbý. Mně se právě tady hrozně nelíbí, jak jsou tady všude ty díry, já musím to všude oblejzat. Tak, vyspíme se. Tak, mizí mi ten ten, já se tady rychle napiju něčeho. Tak, kdo uhodne podle zvuku, co jsem pil, tak dostane zlatýho bludišťáka. Tak, to je úplně prázdný. Tohle to taky. Už, ale celkem to stačí pít, jako, jo, na tu energii z toho já bych to tady mohl spíš vyvíst možná. Já ho otočím. Jsem podrubu ještě, tak. Já ho přesně takhle ho otočím, vemu si. Jo. No a ono už to stačí. Jo, ono už to stačí teďka. Jo, ona v tom byla energie, takže to asi stačit nebude. Jo, mně už to došlo teď. Že teď? To nestačí asi furt. Nestačí, ale lepší než nic, jo. Tak. To je bomba. Takže já si teď udělám krumpik, asi nějaký. Mám tyčky někde? Jo. Železo. Já bych si to možná zkusil někdy udělat z tohohle, to by mohl být celkem dobrý krumpáč. Raz, dva, tři, udělám si lopatu. Ale no tak. Tak. Torčky nějaký. Mam. Tak. Takže teď si tady udělám tohle takhle, takhle, tohle může jít pryč, tohle taky, to taky. Tohle jde sem, možná takhle spíš. Jablíčka, já těch torček mám fakt hodně. Tak, kolik tam toho máš, chlapče? Málo. Tin, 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 tin. Doplníme tin. Nějaký. Takže tinu budeme mít asi habaděj, očividně. Jako všude. No a já se vrhnu napříč dobrodružství. Au. Tak, houbičky se nám tady rozrostly.
Já jsem tam, může mi vykopat třeba ten lapis, ale každopádně v těch jeskyních, které já jsem tam našel, no, které tam jsou naprosto všude teda, tak úplně luxusně se prostě těží všechny ten matroš, je tam toho fakt hromady. Jak je tady těch materiálů hodně, tak prostě to je super. Já tady možná narazím na ten lapis, když vylezu ven tady. Tak, tato, jo, mimochodem, tato ta věc, co jsem nevěděl, co je, tak je to, já tady také hodím tři torčky, abych věděl, že tudy mám jít. Tak, a tady jsem spadnout, a já jsem šel tudy vždycky, já se tady možná, já nemám čím, asi. Když nastanu zpátek, ten lapis bude tady. Jo, tady jsou ty schody, dobrý. Tak, tady byl lapis někde, tak. Jo, takže ten si vykopem, on se bude hodit asi. Tak máme 33 lapisů. Tady jsem ještě nebyl ani. Jo, je tady toho opravdu hromady. Já jsem zatím jel tady za tou ropou. Tady je uhlí, tak to se vezmeme, protože to uhlí opravdu budeme potřebovat. Můžeme si z toho dělat to brnčo vylepšený asi očividně. Předpokládám, že to bude lepší než ironový, když je na to potřeba ještě uhlí, že jo. Pokud to uhlí budeme mít hodně, tak proč to nevyužít? Slyším tady nějaký kamarády. Dobrý, to máme asi tin, tohle. Který zatím vůbec není k čemu budeme potřebovat. Já se asi můžu kouknout, k čemu je dobrý. Tady je s tímhle tím hrozný problém. Já jsem tady několikrát málem umřel. Protože prostě je tady všude láva, jo, úplně všude tady je láva. Což mi, no, jo, kdybych to neříkal. Což mě fakt jako nevyhovuje, protože samozřejmě člověk spadne. A tady je uránium. Je to uránium? Jo. Jsem se zasle creeper. Abych tam nezžuch. Dobrý. Já tam stejně skočím, že jo? Seberu si to. Tohle je fakt hrozně nebezpečný, jako jo. Jsme tady měli světlo. No, tady to taky rovnou teda zastavím, ať se tady dá aspoň chodit. Tak tady jsem ještě taky nebyl. Jo, já si tady dám render distance na třeba short, tady to vůbec není potřeba. Bych jo. Tak tady je uhlí, jo, to je za tím lapisem tady. Tak to je dobrý. Tak. Umři. Jo, vidíte, těch matrošů je tady hromada. No já tě vidím, no. Se nezblázni, já jsem do dlabu. Ty jabka jsou fajn, když se těžejí ty stromy, protože jich padá docelkem hodně. Já bych chtěl narazit nějaký diamant, což si myslím, že jsme celkem i na úrovni těch diamantů. A co je tohle? Co to je? Silver. Aha. To jsme ještě nenašli. Nebo vlastně našli, ale nějak málo jenom. A tady je osmium. Vidíte, že tady se fakt kope úplně hardcore dobře to. Těch matrošů je tady fakt hromady. Což je super. Protože si ten krumpáš neničí to nic jinýho. To je jako hezký pocit. Tak silver, to se bude určitě na něco hodit. Tady mám hromadu dalších, tyjo. Jo, zlato, super. Ježiš, on je tamhle, fakt mě tady nevyndá. Tej bláho, tak konec, no. Takže to nebylo zlato, ale byl to ten, jak se to jmenuje. Tak to je fajn, no, takže všechno, co jsme měli, tak se bohužel jsem všechno ztratil, se nedá nic dělat. Já si udělám ještě jeden krumpáč. A půjdu asi znova, se mrknu, jak dlouho nahráváme. No, 29. Ještě to tam půjdem zkusit. Bohužel se měli i těch torč a to uhlího toho je škoda nejvíc asi. Jo, ty torče jsem uklidil. Teda ty tyčky. Tak. Se holt nedá nic dělat, že já jsem radši nešel zabít toho skeletona. Lopatu si dělat nebudu. Nějaký jídlo nemám, já jsem si asi jídlo nenechal.
Sil teda nic dělat. No. Tak já se tam jdu mrknout. Je to hrozný. Tak to mě pěkně štve, protože já myslím, že to je zlato. A ono takhle, když je to žlutý, tak je to takový ten nějaký, já nevím, co to je. Ono se z toho dělá TNTčko. Proto možná je to u té lávy, ale nějak jsem to jakoby nepochopil, čemu to jakoby slouží. Hlavně to je, musím se na to dát pozor, protože je to všude kolem lávy, možná, že i tady to bude, jo, tohle to. Ono to vypadá jak zlato, ale zlato to není, takže na to asi musím dát hrozný pozor. Mně to vůbec nedošlo. Jsem měl radost. Bohužel, a teď jdu, jo, tady to je to samý. Takhle, já jsem si neudělal meč, ale to je taky chyba. Pavouk, kudy jsem šel? Jsi nahoru? Ne, já jsem šel tudy. Za ten lapis. Umři. Děkuju. Já jsem zase přišel, že jsem po druhý umřel, no, nebo po třetí, po druhý, myslím. Tak a tady jsem umřel, jo, vidíte, no, to je přesně ono. Takže, bohužel, no, se nedá nic dělat. A tady je ta láva taky, takže já stejně jako po nějaký kobl. Nebo, a tady bude ta láva. Když to udělám takhle, jo, chytře. Tak, takhle, také to šlo. Umři, lávo. Umři. O to nerozkopu vlastně. A také by to šlo možná. Hehe. No, tak to se aspoň můžu vzít. No, to je stejně skoro k ničemu, ale... Tak. To uhlí, já to asi tady zahradím. To uhlí chci. Tak, máme aspoň obsidián. Je druhý pokus kopání, snad nás teďka nic nezabije, nebo spíš se teďka bojím toho, aby nás nezabil někdo. Já zase tak často do lávy nepadám. Škoda, že tady nemáme. Tady to je všechno. Já to právě totiž nepoznám, jo, to zlato od toho. No, a jdu pryč radši. Tak, co je tamhle? Redstone, ten asi... sebe jaký hodit. Dobrý. Tak, tak je to tady rozkopem. A redstonek, a další redstonek. Lopatu nemám. Tak, jdeme ven, my se dostaneme. Pojď, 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 pojď. Tam byla asi zase... No tak spadni tam, ne? No. A sebralo to? Snad jo. Tady byla asi láva, jo, je byla. To mi pěkně štve tenhle ten blok, protože se mi fakt plete s tím zlatem a... mi samozřejmě pěkně štve. Tak, to uhlí beru všema deseti. Když se z toho tady dělá ocel, nebo co to je, myslím. No. Tak ještě jsem si dal všechny ty věci do té bedny, protože... to bych o všechno přišel. To jsem udělal, ohoho. Zase stříbro. No, škoda toho stříbra tam. Teď jsem tam zase málem zahučil. Ne, to jsem to nechtěl takhle. Takhle jsem to chtěl. Abych nemusel plejtvat torčkama. A redstonek je dobrý. Co to je tohle? To je nějaký to... Jo, ferrous ore. To ještě taky vůbec nevím k čemu je, ale to bude nějaký... takový zácnější je. To je uranium. Nebo uran něco jinýho, se to tady jmenuje trošku jinak. Tak, želízko. No a já teda... zase silver.
Tady těch dia, já nevím, já ten dia vůbec tady nemůžu narazit a to celé to, že furt běháme jakoby na úrovni 10-11, že nejsme v nějakých jeskyních nahoře. Což je takový smutný. Ale tak to tak asi prostě je, no, se nedá nic dělat. Ježíš, kolik toho tady je, ježíš. Pátý level, no. Hezký. Takže tady to uděláme asi jednoduše. Tak. Také se šetřej torčky. Tak to mám rád. Hezky ekonomicky. Jo, to je správná ekonomie. Pak skočíte do lávy, přijdete úplně o všechno. Tak. Tak. Konec. Výborně, došel jsem asi na první konec, tyjo. Ty jeskyně jsou tady hrozně dlouhý. Jo, tady bylo něco. Tak, tohle to ani neberu, protože to je naprosto všude. Tak. Zomboni, zomboni. Se nadlábnu. Zostal další. Díky, ty bláho. Tak to seš. To jsem teda, štěstí. Samo o sobě. Takže další, a dáme se. Stříbro. Ten krumpáč za chvíli dojde, jestli budu mlátit tím. Umři. Tak já se fakt asi najím. Zkusím když tak jenom jedno. No, otrávil jsem se, tak to dojím. Tak. Tady vykopkám. Uhlí? Také vysoko už by tady nemuseli být ty. Já tady radši rozsvítím. No, jsem to tomu moc nedal, to je jedno. To bude silver zas? Jo. Ten diamant je tady dost podobný, bych řekl asi. Možná bych si mohl sehnat nějaký texture pack na to, jestli na to něco existuje. Aby to nebylo, i když ono to je i takhle, to je celkem zajímavý, ty orečko, jsou jiný. Osmium? Asi? Ne, to není osmium, tohle. Každopádně mě za chvíli dojde krumpáč. Takže to, z toho vyplývá, že už musíme mít celkem dost materiálu. Ale štve mě, že nemám to... Že nemám ten diamant žádnej. Tu sem pojď. Je lávička. Jo, to už jsem tady. Tady nic není. Tady je. A hele ho. To se mi líbí. Tak, to máme. Mně za chvíli dojde ten krumpáč. Želízko se hodí. Jo, má tady blok. Tak, kam teď? Asi tam na druhou stranu. No, do vody ne. A mám nedakas. Ale jsem tady najednou zapomněl. Tak to beru. Tak, co tady? Aha. Tady to bude rychlý, to je dobře. No a teď jdem, tady je, já jsem vám to asi ukazoval, já nevím, jestli k tomu skeletonovi vůbec mám chodit, protože... He. To ale musím zabít tím krumpáčem, jinak mě zabije. Dobrý. Takže mi krumpáč v podstatě skončil tímto. Ještě jsem tady něco viděl, jo, to železo. Tohle a dobrou. Takže, já to také oběhnu. Tady někde vylezu. Už ani nevím, kudy to jdu zase. To je zase nová jeskyně pro boha. Jo, no, to jsem to mohl taky přeplavat. Tak a tady, a to, počkej, tady, jo, tady jsou ty schody. Já se na ně hodím také torčky. Tak, teď jsem na schodech. A teďka potřebuju... teďka potřebuju někam jít. Tudy, jo, jdu dobře. Jo, a teď se to tady zakryju, když jdu teda zpátky.
Tak to. Došel kobl. Hlínu mám taky. Tadá. Tak, hned je to lepší. Tak, krumpáči zase nemám. Tak, teď musím tudy, tudy. Tak, dobrý. Jsem skoro doma. Já teda asi buď se do příštího dílu přestěhuju, anebo v příštím díle budem dělat nějakou farmičku, protože potřebujeme nějaký jídlo. A já přemýšlím, jestli to uděláme s nějakou ohradou a natáhám si tam krávy, anebo udělám klasiku jako... Já už jsem to prozkoumal celý, ani nevím. A nebo udělám klasiku, tady bych si to mohl taky trošku zkulturnit. Tady skáču jak kamzík. No, když já tady za chvíli nebudu, ne. Takže nevím, já se to udělám z těch krav, protože z toho mám rovnou kůži a mohl bych si pak udělat třeba i brnko. Zombíku, nech mě, já nemůžu běžet, to nemůžu běžet. Teda ty creepři dva. Už tady mám dvě trofeje. Tak já se vyspím nejdřív, aby byla energie, když ona asi bude. No, nahrávám už 41 minut, takže já to rychle ukončím. Tady naházím, čo mám nejvíc, tohodle. Ať si to užije. Do toho hodím silver. A tak toho silveru zase nemám tak málo, to je dobrý. Tak, a už se hezky vybíjí. No, ono se tam zase tolik nenastřádalo, protože jsme byli pryč hlavně v noci. Což ne... Tak ten je hustý, to asi půjdu zabít. To asi půjdu ještě v tomhle díle zabít. Najím se, doufám, že ne to. Ale zatím mám štěstí. No, už ne. Tak, já si tady vyhážu ten matroš, radši zase. Když tam bych si ho sebral. Ale, půjdu si udělat, já mám jenom minutičku, to je blbost. A železo. No vlastně jedna by mi stačila, když jsem hloupý. No jedna, teď to říkám. Tak a jdu si ho zabít, protože ten bude hustej a doufám, že mi z něj něco padne. Kde seš? Kde je? On tady spadnul dolů. On se asi despawnu. Což je pěkná škoda. Cože? Kopr? Ježišmarja, nech mě bejt. Já chci toho zombíka v tom brinku, ten byl hustej. Akorát nevím vůbec kde je, on tady asi nebude už. Očividně. Tak to mě štve. To jsem si chtěl zabít. No tak. Není tady. To je škoda. No každopádně, já se s váma rozloučím. Já vám děkuju za zhlédnutí, děkuju za lajky a odběry a sdílení mých videí nebo tohohle videa. No a u příštího dílu, ještě nevím v jaký verzi, se uvidíme, takže se mějte hezky a čau čau.